Ahojte všichni, vítám vás zpátky na svém YouTube kanále. Kdo mě ještě neznáte, já se jmenuji Barča. A dneska tady máme super video, na který jsem se moc těšila a vy na Instagramu jste taky psali, jak se moc těšíte. A to je testování kosmetiky Bourjois Paris. A mám tady celý takový PR balíček, který mi právě přišel z e-shopu elnino.cz. Všechno si to projdeme, všechno to vyzkoušíme, nebo téměř všechno. A jsem zvědavá, jako vždycky, však už mě znáte, jak to nakonec dopadne. Měla bych tady mít většinu na celý make-up, na kompletní make-up. A jo, mám tady i podkladovou bázi, takže mám tady podkladovou bázi, mám tady make-up a je to tady ta dvojka Healthy Mix, takže je to k sobě, tak se to aspoň otestujeme, jak to bude fungovat. Je to ta jejich řada s vitamíny, s vitaminovým komplexem CEB5, takže už jsem tento testovala a musím říct, že zatím to vypadá velmi dobře. K tomu tady mám korektor, ale z té řady jejich Always Fabulous, 24-hodinový. A mám teda i make-up z této řady tady. Ten jsem ještě neskoušela, s kyselinou hyaluronovou a full coverage, takže vysoké plné krytí. A tady nevidím asi. Měl by taky být 24-hodinový ten Healthy Mix, ale není tady, bo tady píšou 16, tady píšou 24 zezadu, jako to je jedno. Stejně víme, že je to o přípravě pleti a jak ten make-up naneseme, zafixujeme a tak podobně. Ale je to rozjasňující make-up hodný právě pro i zralejší typy pleti. A tady tento teda by měl být full coverage, no. Akorát, řekneme si za chvilku o tom víc. K tomu teda korektor z té řady Fabulous, nebo Always Fabulous. Pudr, ten jsem si tam vybrala, tady ten rýžovej, protože rýžovej pudr jsem nikdy neskoušela a jsem na to docela zvědavá, co to bude a má být rozjasňující. Je to klasický tady ten sypký pudr s dírečkama, ale vypadá to, ano, že on bude, tady tohle se vevnitř hýbe, takže si to budete moci zadělat, že se vám to nebude vysypávat, což je super, ale není tam labutěnka, třeba hodně bývá labutěnka, tady v tomto není. Takže to jsem zvědavá, to by byla pleťovka. Na obočí tady mám dva produkty, jedno z toho je tuška, tu už jsem zkoušela, a druhý z toho je tato paletka na obočí, takže tu si dneska vyzkoušeme, protože na tu jsem extra zvědavá. Jediný, co doufám, že se mi nějak neosypou oči, protože kdysi dávno se mi stalo, že po stínech Bourjois mi jako natekly oční víčka, takže toho se trošku bojím a doufám, že to bude v pohodě. Právě oční stíny mám tady z té, bych řekla, že to je ta jejich novější kolekce, teďka z těch novinek. No kdybych já uměla francouzsky, že jo, Coupe de Foudre, to bude nějaký François, že jo. Takže takovéto oční stínečky na běžné denní líčení, úplně optimální, velikost paletky úplně optimální, i někde třeba do kabelky na cesty. Jsou tam 4 matné stíny a 2 takový nějaký třpitivý, takže uvidíme, jaký to bude. Takže s tímto teda budeme líčit oči do těchto tónů. Pak tady mám ještě vlastně na pleťovku rozjasňovač, tvářenku, všechno si to ukážeme. Řasenku tady mám, tady tu Volume Glamour Ultra Curl, takže uvidíme. Mám tady teda 2 tekutý rtěnky matný. Trošku mě mrzí, že mi poslali tady ty 2 odstíny velmi podobný, že jsem tam měla vybranou ještě takovou právě v takové nudce tady k té paletce, nebo dejme tomu růžová nudka k té paletce, tu mi neposlali, ale tak při nejhorším k tomu prostě dám něco jiného. Bokem a ještě tady mám tyto 2 tušky na oči. Jedna z toho je voděodolná Contour Clubbing. No prostě klasická, řekla bych černá voděodolná tuška, která se bude určitě dát i dobře rozmazávat. A jedna z toho je tady ta nějaká tuška ve fixu normálně. A není to z těch jednotlivých četinek, je to s takovým tím pěnovým velkým hrotem, což si ani nepamatuju, když jsem ještě něco takového použila. Tak. Takže to jsem jenom v rychlosti vám chtěla ukázat, co tady všechno mám, o čem to dneska bude, co budeme zkoušet, nebo co já budu zkoušet. No a jdeme na to. Já si tady sepnu vlasy. Kdybyste se divili, kde jsem vzala vlasy, tak mám normálně zase klipiny od Easy Locks.
moje tři chlupy už známe, že jo? Takže tak, to je jenom jako pro upřesnění. Já teda jdu otevřít tu podkladovku, která by měla být vyhlazující právě. Je to taková, když vám to dám na ruku, je to taková zvláštní barvička, meruňková, nebo jak bych to řekla, jako jemně voní i, takže jdeme si dát na pleť. Dám si to normálně takhle asi rukama, hlavně teda tam, kde chci vyhlazovat, takže střed tváře, kde jsou nějaký pory, tady třeba na ty vrásečky, samozřejmě moje čelo, tam je to klasika, takže potřebuji vyhladit vrásky na čele. Vzhledem k tomu, že tady ty vyplňující báze bývají silikonový, tak myslím si, že tady u této báze tomu nebude jinak a bude to na té podobné bázi silikonové. Takže všude, kde máme ty vrásky, klidně i právě když jsou vrásky pod očima, nebojte se tam dát tady ty vyhlazující báze, protože oni vám fakt dokážou pěkně ten make-up nebo tu pleť teda připravit na ten make-up a ty vrásky tak prostě zjemnit a vyhladit, případně teda i ty pory, jakýkoliv vlastně nějaký nedokonalosti, dejme tomu nedokonalosti, a na to teda hodím už ten make-up, mám ho v odstínu 51 vanila nebo light vanila. Tento make-up, ten odstín mi sedl úplně jak hrnec na prdel, úplně luxusní odstín pro mě. Takže pokud jste žlutý podtón, ta vanila bývá většinou se žlutým podtónem, tak toto se vám bude určitě hodit. A světlej typ, já jsem totiž světlej typ. A je hodně takový tekutější, není úplně vodovej, ale je hodně tekutej. Já jsem ho zkoušela, myslím, zatím jenom jednou. A opravdu ho stačí trocha a dobře ho rozpracujte, dostracená, pěkně si s tím pohrajte, ať už houbičkou nebo štětcem. Pro mě tohle všechno je vlastně first impression, já jsem to nikdy neskoušela, většina z těch produktů. Pro mě bude fakt úplně zkouška. Na poprvé, já ani doma nemám, si myslím, žádný produkty buržoá vůbec. Když jsem měla, myslím si, nějakou tu tvářenku a tady v té jejich malinkaté kulaté verzi, to oni mají takový pěkný ty obalí, ale fakt nemám, takže dneska to bude i pro mě všechno takový nový, většina z toho. Jak můžete vidět, ten make-up mi sedí úplně totálně. Já jsem si teda dneska natírala takovým tím trošičku, ne výloženě samopalovákem, ale je to takový to tělový mlíko, který vám dodá trošku opálení postupně. Právě abych ten krk neměla úplně tak jako bílej. S make-upem se pracuje skvěle, vidíte, že se krásně zapracuje. Podkladovka určitě dělá svoje, protože když jsem to zkoušela poprvé úplně bez podkladovky, tak mělo tendenci se to tady vlastně slízat do těch vrásiček jemných a tohle to vypadá zatím velmi dobře. Co určitě doporučuji, tak si dávejte pozor na to, když si právě dáváte make-up nebo i ten korektor, tak dřív, než začnete používat miminku, tak to nejdřív zafixujte pudrem, protože jakmile teďka, když si tam dáme ten tekutej produkt, začneme s sebou hýbat v ten obličej, že jo? Tak se nám to tam může právě jako slít do těch vrásek. Tak, beru korektor, mám ho teda v odstínu Ivory 100. Ten jsem ještě vůbec neskoušela, takže to pro mě bude úplná novinka. Jo, co jsem si vlastně k němu číchala, pravda, tak mi přišel strašně na to, že to je na oční okolí, brutálně parfumovaný, fakt je hodně parfumovaný, což si právě myslím, že na to oční okolí není úplně dobrý pro třeba citlivý oči, takže to je tak asi, co jsem si zatím všimla. No a dál uvidíme, jak to bude vypadat, jak se s tím bude pracovat, jak se to bude zapracovávat. Přitom já nejsem alergik, nic takovýho vůbec, ale prostě mám ty oči, tu kůži na těch očích takovou citlivou. I třeba na různý odličovače, oční nebo odličovací mlíka, vidíte, krásně to projasnilo oko, ještě tady to nemám zapracovaný, takže aspoň vidíte, že korektor je povinná výbava moje teda, to spíš ještě než make-up, tak já bych sáhla po korektoru, když bych si jako měla vybrat, protože korektor obvykle má vyšší krytí, protože chceme korigovat, je to korektor, tím pádem
by mi stačil třeba i potom na tu pleť, ale hlavně já potřebuji vždycky korigovat takhle ty očka. Ještě to tam zapracuju takhle normálně tím štětcem na make-up. Já to tak mám ráda, že to tam se tak spojí. Je tam i zbytek toho make-upu, že jo? Prostě se to tam tak jako líp zapracuje, mám ten pocit. No, takže to bylo docela rychlý. To jsou korektor a make-up a vlastně podkladovka, takže už jsme vyzkoušeli tři produkty a jdeme teda na pudřík. Já ho nejdřív musím otevřít. Tam je vlastně taková ochranná páska, řeknu, lepící. Že já to musím sundat. Potřebuji si udělat nehty, protože už je mám za prvé odrostlý strašně. Už mě to zavazí. A teďka jsem dostala pozvání do Prahy od samotné. Ne, že by mi psala teda přímo Petra Lovely Hair, ale Petra má novou svoji kolekci, Petra Nude, to si myslím, že už většinou jste všichni postřehli. A se společností Gabriela Salvete a mají právě event v Praze. Toto video vyjde už bude po tom eventě, si myslím pravděpodobně. No, takže jsem byla pozvaná od Gabriely Salvete a přímo právě i v podstatě od Peti, protože říkala, že mě na mě posílala kontakt, aby mě pozvali, což mě neskutečně potěšilo, to jsem byla úplně v šoku. No a proč to říkám? Jo, a ty nechty potřebuju právě na ten event, protože prostě nemůže jet beauty blogerka s odrostlýma nechtama, co si budeme vykládat. Nicméně, já už jsem si tady mezi tím oddělala teda tu náplast, nasypu si teda asi takhle do víčka. Ten teda bude hodně rozjasňující, se dívám. Je to taková narůžovělá barva trošičku toho pudru, jinak by mělo být teda jako transparentní. Přijde mi, že to bude něco podobného, jak je Miracle Whale od Max Factoru. Takový rozjasňující sypký pudr. Zase, je to strašně navoněný. Já to jako, samozřejmě jo, je to příjemný, když ty produkty jako voní, ale není to vhodný na prostě citlivou pleť, bohužel. No, takže, abyste věděli, voní to jako pěkně, pomalu až tak jako parfémově. Jinak mám takovej tip, když se vlastně zapudrujete, abyste si ten make-up dobře zafixovali a nechcete, aby to vypadalo tak jako hodně zmatněně, tak použijte fixační spray potom, protože on vám to tak jako trošku zjemní a tak si to jako víc všechno sedne. Bo třeba nějakou i tu růžovou vodu, něco takového, aby ta pleť se zase trošku zhydratovala a nasála vlhkost. No a pak tady uvnitř právě je taková, se to takhle otočí, je tam taková plastová zarážka a vlastně tou, já když si to s tím takhle otočím, tak se mi to nikde nebude sypat. To zase mi přijde jako geniální, no. Pleť je potom taková jemná, hladoučka, projasněná, právě neměla by být matná, což je přesně to, co já mám ráda. Chápu, že když je někdo, že má mastnou pleť, tak potřebuje zase zmatovat, nebo někdo prostě má rád matnou pleťovku, takže tam to zase chápu, že třeba tento rozjasňující pudr by pro vás jako nebyl, takže budete sahat po nějakým zmatňujícím pudru. Tak, já jdu pro tvářenku zase z jejich klasické, tady té verze krásné, oni mají ty balení takový pěkný. A dívejte se na tu růžovku. A to je trend letošního roku, takže jdeme v trendech. A nemám tady vlastně žádnej bronzer. Takže já si ještě nahodím bronzer. Tak, bronzer jsem nahodila mimo, protože ten nemám od Buržová a jdeme teda na tvářenku. Vezmu si Real Techniques 400. Je to teda krásná rozjasňující tvářenečka. Vypadá to, že pigmentace bude velmi příjemná, což určitě oceňuju a hlavně u takové růžové barvy. A dám si to hlavně tady takhle na ty lícní kosti, nebudu to cpát takhle dopředu, protože já nepotřebuju zaoblovat obličej. Pokud chcete si více jako dodat plnosti do tváří, zaoblit ten obličej, tak si to vlastně víc, tu tvářenku dávejte sem na ty, přímo na ty líčka. Pokud chcete víc jako vyliftingovaný obličej, mít takový spíš omladzený vzhled, tak tu tvářenku nanášejte tady na ty partie. No, já to zatím takhle jako nechám. Je to velmi jemný, což jsem ráda. Čekala jsem nějakou hrůzu růžovou, jako velmi výraznou a je to fajn. No a teď, co se mi líbí, Le Petit Strober, takže highlighter, rozjasňovač. Oni tam teda vždycky mají uvnitř takový to malinkatý rádoby cestovní štětečky, ale mně přijde, že to je tak trošku jako
k ničemu. Vezmu si teda nějaký takový štětec menší na rozjasňovač. A ještě to teda pěkně navrstvíme. Toto je velmi jemný, takový ten, co dělá spíš pěkný, takový ten odlesk a ne velký glitry na pleti, takže nezvýrazňuje texturu, což je přesně to, co třeba já osobně mám ráda, že to spíš tak rozjasní, ale co teda, tak je opět zase velmi naparfémovaný. To já třeba vidím trošku jako nevýhodu. No, takže vidíte ten glow, velmi jemný, takový šťavnatý glow, v kombinaci i s tou tvářenkou samozřejmě, protože ta je taky rozjasňující. Oba dva ty produkty vypadají velmi pěkně. Vrhneme se na obočí, protože na to se fakt těším. Takže beru si tady to trio, kde máme uvnitř teda tři produkty. Samozřejmě jeden z toho je pudřík, to je ten uprostřed. Takhle na kameru vypadá dost teple hnědej teda. Takhle mi ani nepřijde. Tohle je gel, asi pravděpodobně fixační, ukažte mi. Píšou tam, že se má začít jedničkou. Uvnitř máte i takovej mini kartáček a štěteček. Já to zkusím rovnou tím. Takže já to nabírám, tu jedničku. Budu nabírat tím kartáčkem, jo? Protože si myslím, že k tomu to je samozřejmě určený. A asi pravděpodobně to budu vyčesávat pěkně nahoru. Takže vám to rovnou, to obočí zabarví, ty chloupky teda. Ale nemyslím si, že by to mělo nějaký teda vyloženě efekt zpevnění, ukažte. No, možná trošku. Ale nemyslím si, že to je prostě efekt lepidla, jak jsme zvyklí, že jo, teďka na ty lepidla různý a mídla na obočí, takže to si nemyslím úplně. Já vzhledem k tomu, že mám vytvořenou laminací na obočí, tak mě to pěkně jde vyčesat a dobře se s tím pracuje. Otázka je, jak by se u toho pracovalo s nějakým více nebo spíš míň poddajným obočí. Samozřejmě je to malinký do ruky ten kartáček, takže je to takový trošku krkolomný, mi to přijde. Ale zatím to tu funkci splňuje. Uvidíme, co ten štěteček na druhém konci. Co teda, musím už takhle zblízka zkonstatovat, že to trošku vlastně ty rozjasňující pudry zvýrazňují texturu pleti. Takže tady ty pory, i přesto, že jsem si dala podkladovku, že jo, tak i přesto to trošičku zvýrazňuje tu texturu. No, takže takhle bychom to měli jako, dejme tomu, vyčesaný. Jako malinko to asi zpevní ty chloupky, to si myslím, že jo. Ale že by to mělo jako celodenní, vidíte, že celodenní prostě zapečený efekt laminace obočí, to si nemyslím. Tak a já jdu teda na tu střední barvičku, beru si druhou stranu toho štětečku. Ten vypadá docela dobře, protože je takovej placatej. Já si to takhle asi podbarvím. No a teď bych si to měla tím obočím, jako teda tím štětečkem, tím stínem vyplnit. Takže tam nebudeme dělat mikrochloubky, to jako No je určitě podle toho. Podle té jedničky je to fakt takhle teplý, no. Je to bohužel hnědá teplá, takže není to úplně blbý, já mám taky teplý tóny ve vlasech, takže jako v pohodě, ale nemám to na tom obočí úplně ráda, já osobně na sobě moc, no, takže už v tom shledávám trošku nevýhodu malinko. Tak abyste viděli rozdíl vlastně teda vyplněný tím stínem a nevyplněný. Já tady mám ještě před sebou telefon. A tady jsem úplně, mám tu černý pomalu tu obočí. Ale vidíte, že prostě ta hnědá v tom je taková teplá. Nicméně ten efekt, co to má dělat, to splní, že to prostě vyplní to obočí, ale vlastně nedá se s tím dělat takový ten efekt laminace obočí, když si jenom vykreslím ty chloupky. Jo? Takže ono fakt tady u těch produktů na obočí záleží vždycky na tom, co kdo preferuje. Ty z vás, který budou chtít hodně vyplněný obočí, fakt jako, co máte rádi, třeba nějaký výrazný obočí, tak potom samozřejmě tím stínem to udělá takový ten vyplněný výrazný efekt. Jo? Tam opravdu ten stín je na místě, než byste to dělali třeba tou tuškou na obočí, což samozřejmě je možnost úplně taky, ale třeba by to trvalo díl, anebo bych zvolila ne mikrotušku, ale nějakou z těch silnějších tužek, myslím silnějších těch, co mají silnější tuhu, ale nemůžu říct, že by to jako tohle to jako vypadalo špatně, to jako vůbec ne.
Je to spíš vždycky o tom, co kdo preferuje, jo, na tom obočí, co komu se jako líbí. Ale tak jako myslím si, že to není blbý, je to jiný, než já jsem zvyklá, vůbec takhle to obočí si nedělávám, takhle vyplněný v podstatě, spíš jenom dokreslím pár chloupků a tak. Ale blbý to není, aspoň si něco vyzkoušíme. No a teď tady ten luminizer, rozjasňovač, on je jako gelový, jo? Tak ten já bych si vlastně teda měla takhle dát pod to obočí. Asi pravděpodobně nějakým buď štětečkem, nebo prstem si to teda dám já. Doufám, že to mé oční víčka přežijou. Zítra jdeme do školky poprvé. První den. A kdybych tam měla jít jako s oteklýma očima, tak to by bylo docela vtipný. No, takže jo, tak rozjasnění to udělá, uvidím, jak vy to uvidíte potom v kameře, ale je tam ten rozjasněný efekt, takže já třeba tohle nepoužívám pod obočí, ale vím, že někdo to takhle prostě má rád. Stejně tak vám poslouží samozřejmě rozjasňovač nebo nějaký světlý oční stín. Takže zatím takto a jdeme dál. Malá vsuvka, kdybyste se ptali na to, co to mám za náušnice, tak si můžete objednávat u mě na e-shopu. Jsem tam přidala ještě další tady tu možnost. Já jsem chtěla něco takového prostě nevšedního a ne úplně klasického, takže jsem zvolila tohle, no tam těch možností je fakt spoustu těch náušnic, takže vždycky je těžké něco vybrat a hlavně z toho lidí z toho chutí. Když tak mi napište pod video, co by se vám líbilo za typ náušnic, protože pro mě je pak těžké něco vybírat, když třeba nevím, co by se vám jako mohlo třeba líbit, jo. No a já si myslím, že takhle už máme tu pleťovku všechno, jdeme na oči, takže já si beru tady tu krásku pro cute look, takže pro roztomilý look. A jako vždycky sáhnu do matné tělové, což kvituju, že tam je. Co si pamatuju, tak vždycky jako buržoá měl ty stíny fakt jako dobrý, jo. Já hned za to, hned vedle toho zkusím ještě. Tohle zatím je takový slabší teda ta tělovka, jo. To znám teda mnohem líp pigmentovaný tělovky. Sáhám tady do té vedle, do takové meruňkové. Zkusím to tady dát do středu očního víčka, takže taky nic moc. No, to tam taky není moc teda vidět, upřímně. Já si vezmu teda ještě nějaký, že jo, rozmazávací štětec, vykreslíme si oční oblouk. Máme tam dvě možnosti, tady tu. Je to asi celkem jedno, já zkusím tady tu nad tím, tady tu první. Stíny teda i práší. A takhle teda si dám do vnitřního koutku, to já vždycky takhle zapíchnu. A vykreslím si oční oblouk. Bude to dneska takovej, spíš jako denní, letní, spíš denní look, který prostě tady s tou paletkou vytvoříme, protože jsou tam velmi světlý ty barvičky, jo, takový jemný na denní nošení, takže dneska to nebude nic moc výraznýho, ale mně stejně přijde, že máte nejradši přesně tady ten typ líčení, který prostě vy sami můžete třeba nosit, že jo, je to nositelný na ten den, a můžete se tím inspirovat. A když si tuhle paletku nebo cokoliv prostě z buržoa koupíte v drogerce nebo na e-shopu, právě třeba El Niño například, tak abyste se tím mohli inspirovat a mohli to používat. Já to dám i takhle ze spodu, přesně tady v pořád tu stejnou barvu. Takže takhle úplně jemná, ale na denní líčení absolutně dostačující taková mouvka, růžovo-hnědá, moc pěkná barva. No a vlastně si potřebuju trošičku stmavit vnější koutek. No a vlastně nejtmavší, dalo by se říct, je tady ta, jo. Takže já tam zkusím šáhnout takovým tuškovým štětcem menším, abych byla více preciznější a vlastně nanesla ten stín na menší plochu. Čím menší plochu potřebuju a být preciznější, tím menší štětec potřebuju si vzít do ruky. Ale taky, ta pigmentace je taková fakt jako hodně slabá. Tyhle dvě barvy jsou si velmi podobné, tady tam malinko je fakt jako tmavší, ale fakt velmi jemně. Ale říkám, na takový denní líčení, úplně v pohodě, dostačující. No a teď už jsou tady jenom tyhle dva. A já zkusím asi ten horní. Beru si D74 od Petry, který je právě vhodný na tady ty více třeba jako, že třpitivější stíny, když zrovna tohle není dvakrát třpitivý. Mělo by být rozjasňující. Dám si to tady na tu, na ten přechod vlastně těch dvou barviček. No, moc nic to nedělá. No a poslední barvu teda zkusím, tuhle, ta je nejvíc třpitivá. Jestli
tohle teda něco bude dělat aspoň, protože ten zbytek teda je jako bída. Samozřejmě ne nutně potřebujeme mít na oku něco třpitivého, to zase jako není až tak nutný, ale pokud jste milovnice nějakých třpitivých stínů, třeba takových těch máslových textur, tak tohle to určitě nebude pro vás. No, bohužel, je mi to líto, ale prostě to nic nedělá na tom oku. Já tam ještě trošku navrstvím tady tu tělovku, zase tady tu první, dám ji ještě takhle do vnitřního koutku. Jako to není nic proti, že by se to nedalo použít, jo, ta paletka, ale jako já už z ní vlastně víc jako úplně nevymáčknu, prostě víc už ne. Takže tam dáme samozřejmě oční linku, protože jinak by to, potřebuje to oživit. A tekutou oční linku jsme si dělali, já bych sáhla po tady té jejich klasické černé Contour Clubbing, voděodolné. No a takhle úplně dořáz nakreslím linku, takovou ledabilou, jo, nic precizního, a budeme rozmazávat. A dokonce jste se mě někdo ptal minule v komentářích, že by vás zajímala, jak bych vypadala vlastně s černou vodní linkou, tak si to dneska aspoň vyzkoušíme. Buď si vezměte, jakože vy pravděpodobně budete mít nějaký zkosený štětec, který je na obočí, nebo si vemte, přímo já mám tady ten speciální rozmazávací rovnej štětec Precision Smoother 241, kdykoliv tam je smoother, tak je to takový ten rozmazávací, tady na ty linky například, a nebo nějaký třeba typu tohoto, který je vlastně tuškový štětec, kterým se taky takhle precizně dostanete na ty místa. Jo? Takže ono vždycky záleží, jak moc to chcete rozmazávat, tak musím i k tomu dát vhodně šířku toho štětce. Pokud chci víc rozmazat, jakože mi nevadí, že to bude širší, tak může ten štěteček být větší. A tady tenhle smoother je přímo takovej tenoučkej, takže to znamená, že se s ním dá takhle hodně precizně pracovat vlastně přímo u těch řas. No, aby to nebylo takový jako useklý, můžeme to tak klidně nechat, dát řacenku. Já to malinko úplně takhle jako vytáhnu ven. Ještě si vezmu tady takový ten právě ten tuškovej, abych to víc trošičku bylo, aby to bylo měkčí. On ten smoother je takový hodně tuhej a tvrdý. A ještě to takhle trošku podpořím a rozmažu. Lepší by byla i jako hnědá třeba tuška tady k tomu zrovna stylu líčení. Myslím k té barvě. Na druhou stranu je to takový hodně teplý. Myslím si, že i tyhle tóny pozor můžou působit uplakaně na tom oku, že taky nebudou úplně pro každýho. No, teď už to dám v podstatě jenom takhle do spodu, do té vodní linky. To už jsem hodně dlouho nedělala, se přiznám, že bych si do vodní linky dávala. A trošku to dám i tady z té vnější třetiny, i podéle vlastně jako řas. A zase to rozmažeme. Právě pokud chcete, aby vám dobře vydržela vodní linka, vlastně ta barva, tak doporučuji tady takový ty typy voděodolných tužek, aby vám to v tom vnitřní vodní lince vydrželo. Tady tohle, tu vnitřní vodní linku černou, nedoporučuji těm, který právě máte malý oči a chcete si je opticky zvětšit. Protože to dělá přesně ten opak, že si tím to oko vlastně zmenšíte opticky tou černou. Že pokud chcete to oko právě naopak jako zvýrazňovat nebo zvětšovat, tak bych to řekla úplně přesně, tak si dělejte vnitřní vodní linku naopak, vlastně tělovou. Vy potřebujete opticky to oko otevřít. Já si tě šáhnu do té paletky znovu a ještě zkusím třeba tady tuto, takovou tu meruňkovou, a dám si takhle na spodní víčko ještě takhle ten stín. Asi tak nějak. Chybí mi tam prostě třpitivej nějaký efektovej stín. To tam prostě není. Takže v podstatě to máme jako matný líčení. Uvidíme, co řasenka. Doufám, že ta to zachrání. Takže beru řasenku, která má teda takovejto zahnutý kartáček, který by měl zajišťovat nadzvednutí řas. Já jsem si ještě trošku přišvrncla pleťovku, protože ty oči, jak jsem tam dala tu černou tušku, přece jenom jsou dost jako tmavý. No a mám tady teda rty. Trošku jsem si dala konturku, nudku, úplně v podstatě téměř v mojí barvě rtu. A tuto už jsem já zkoušela. Já vám tady dám fotku.
Mimochodem jsem ji použila v minulém videu, jenom v jednom z videí. Takže já zkusím tuto. Jo, Rouge Edition Velvet a je to odstín 20 Poppy Days. Myslím si, že nakonec k tomu líčení to vůbec nevadí, protože to líčení je takový fakt neutrální nude, že nakonec ta červená rtěnka si myslím, že je k tomu úplně v pohodě. Já jsem si myslela, že se to nebude hodit. Taky to není úplná taková ta, takový to plný krytí, který já jsem zvyklá, já nevím, třeba od Maybelline, jo, a tady těch jiných typů, Superstay teď myslím, nebo mám třeba Too Faced, že jo, tady tu matnou rtěnku. Tím nechci říct, že je to špatně, to vůbec ne. Takže je to taková, vidíte, že ona vypadá velmi výrazně a je to taková jako, je výrazná, ale není, prostě je taková spíš tlumenější ta červeno-oranžová barvička. A hodně podobně na tom byla i tato, jo? Takže myslím si, že je zbytečný se bát takových barev, protože ve výsledku vidíte, že to není žádná jako hrůza, že byste tam měli vrstvu. Jinak tartěnka a myslím si, že obě, ale tato mi přijde možná malinko komfortnější, taková sametová. Nemáte pocit, že byste tam vlastně nic cítili tím, že se to dává velmi v tenké vrstvě, tak se to tam pěkně vpilo. Samozřejmě matné rtěnky vždycky trošku budou vysušovat, ale teď na první dobrou nemám pocit vysušených rtů, což beru jako hodně dobrý, protože často ty rtěnky nám právě tento pocit na těch rtech dělají. Jdeme si shrnout produkty, začnu podkladovkou. Podkladová báze, příjemná, je teda, nebo vůbec všechny ty produkty jsou hodně navoněný, jsou hodně parfumovaný, což už jsem říkala několikrát v tomto videu, že úplně si nemyslím, že je fajn právě pro nějakou citlivou pleť, takže bacha na to, pokud jste citliví na parfumace. A jinak, jako efekt splnila, ten make-up je na tom takovej sametovej, ona je sametová, řekla bych, že spadá do takových těch silikonových bází, které právě vyplňujou ty vrásky, ty nerovnosti. Takže pokud něco takového řešíte, může to být určitě jedna z bází a pokud samozřejmě máte ještě dvojku s tímto make-upem, tak to bude úplně skvěle fungovat, krásně si to na sebe sedlo, nikde se nic nežmulkuje, krásně se to zapracovalo do pleti i ten make-up. Za mě ten make-up je skvělý, já jsem ho právě chtěla strašně dlouho vyzkoušet, konečně se mi to podařilo a jsem moc ráda, že jsem ho mohla otestovat. Korektor. Přišel mi, že není až tak krycí, čekala jsem od něho asi víc, i když tady píšou full coverage. Nepřišlo mi to, že by byl až tak krycí a co mi na něm vadí, tak má hodně silnou parfumaci, což jako já si myslím, že u korektorů vůbec není dobrý, když je dáváme teda převážně na to oční okolí. Není samozřejmě tento určen přímo na oční okolí, je to prostě korektor, takže ho můžete dát i na celou pleť. Je fajn zase, a že vám sedne, pokud si budete brát tuto dvojku, víte přesně, jaký odstín máte make-upu, jaký si vzít korektor, protože pokud chcete zakrývat nedokonalosti, máte mít korektor v barvě make-upu, tady to víte úplně 100%, což je super, zase, že to takhle je. Pokud si dáváme na oční okolí, měl by být o tom světlejší, maximálně dva, což já jsem si právě brala schválně tady tu světlou stovku, Ivory vlastně, ale jako nepřijde mi to zas až tak nějaký krycí ten korektor, jak to slibuje, že to má dělat jako plné krytí. Co se týče pudru, zase, toto je asi nejvíc ze všech, prostě převoněný produkt, bohužel, prostě mě to mrzí, ale je to brutálně převoněný, kdo to nemáte rád, víte o tom a nemusí vám samozřejmě ta parfumace ani sedět, to je ještě druhá věc. Ale co je super, tak je tam, že uzavřete si pěkně ten sypkej pudr, nikde vám nic se nevysype, to je skvělý na cestování, malá velikost cestovní, jako super. A je to teda velmi rozjasňující pudr, což vypadá pěkně, ale zvýrazňuje tu texturu pleti. Bacha na to, i já se svojí, jak by někdo nazval, jako miminkovskou pletí, mám tady, zvýraznilo mi to prostě ty pory, zvýrazní to ve výsledku i ty vrásky, i když jako na kameře si myslím, že by to mohlo být v pohodě. Takže pozor na to, já jsem ani nevěděla, že je rozjasňující, to jsem potom, až jsem si tady četla tu krabičku, tak jsem zjistila, že je rozjasňující a je dost rozjasňující, takže pokud to máte rádi, tento typ produktů, myslím si, že super, jenom počítat s tou parfumací a pokud nechcete rozjasňující pudr, tak určitě jsou tam jiný typy samozřejmě pudrů zmatňujících. Ještě když jsme u pleťovky, dva produkty. Tvářenka, rozjasňovač. Tvářenka, ta je super. Té jsem se teda hodně bála, že to bude jako brutál. Já nejsem na růžový tvářenky, protože mám hodně růžové v tvářích sama
přirozeně, takže mám ráda spíš neutrální tvářenky do hněda anebo broskvová naopak, ale vidíte, že ta tvářenka není vidět, je velmi jemně pigmentovaná, jo, že to je velmi takový jemňulinký s nádechem, ale krásně rozjasňující, krásně dělá fakt rozjasněný efekt. Takže ta tvářenka se mi ku podivu ze všeho jako fakt jako líbí, kromě teda make-upu, ten je super. No a rozjasňovač, krásnej, zase je to převoněný, prostě je to převoněný. No, to je prostě tam čuchnete, to vás praští kolínská do nosu, mě to voní jako kolínská teda. To je prostě brutální, no, to třeba mě na tom prostě vadí, bohužel. No. Jinak je krásný rozjasňovač, dělá pěkný skleněný efekt, jemňučký rozjasnění pro velmi přirozený efekt rozjasnění. Zase vám to tady nasvočuju na ruku, jo, tady úplně taková, možná to ani neuvidíte na té kameře, fakt taková velmi jemňulinka ta dozlatá barvička, že není třeba bát se té pigmentace, ale někoho naopak to může odradit právě, tak proto to tady zmiňuji. Pak tady mám toto trio na obočí. Já jsem prostě tušková. Za mě mikrotuška vykreslení chloupků je prostě topka. Ovšem, pokud někdo má rád takhle vyplněný obočí, není to nic proti ničemu, dobře to funguje, dobře ten stín jako, ten je dobře pigmentovaný. I ten štěteček se dá použít, jak jste viděli, ale určitě by se líp pracovalo přímo se štětečkem jako třeba od Zoevy na obočí, který byla by s tím ta práce podle mě rychlejší. Asi tak. Jinak se to dá v pohodě použít, ten kartáček uvnitř, ten se dá použít vlastně teda i na ten gel, který ten ty chloupky vyčeše, takže ten gelík je dobrý, i když máte hustý obočí, nechcete nic s ním dělat, jenom si ho pročesat a zvýraznit, tak ten gelík vám to pěkně jako tak opticky zvýrazní to obočí. Malinko to i stužuje, jo, takže malinko i tak, ale myslím si, že na nějaký hodně huňatý, nepoddajný obočí by tohle nestačilo, že by to chtělo fakt nějaký takový to lepidlo, mýdlo, kterým to vyčešete. Ovšem dejte nám vědět samozřejmě do komentáře, jako vždycky, kdo s tím má zkušenost na nějaký huňatý obočí, nepoddajný. No a tady ten krémovej rozjasňující stín, já vám to zase takhle svočnu. A ten je tady toto. Bych řekla, že je snad i výraznější ještě než ten rozjasňovač vůbec samotnej. Takže by se dal použít i jako krémový rozjasňovač, dalo by se říct. Jinak za mě to je věc, která by tam ani být nemusela, nicméně funguje. Jo, opticky vám vlastně projasní a když si to tady projasníte, tak opticky vám to tady trošku se tak jako nadzvedne. Takže tak. A jinak já mám teda odstín brunet, takže toť tato paletka na obočí. Tušku tady mám, tu jsem sice dneska ve videu nepoužila, použila jsem ji v jiném videu. A ona má takovej silnější hrot, není to tenoučka, mikrotuška, takže spíš je to pro ženy, které mají hustý, tlustý obočí, chtějí to rychle vyplnit. V tomto případě to fungovalo v pohodě, je tam kartáček, takže tuška fungovala fajn. Svočnu vám tady barvu. Tady ta brunet trojka je velmi tmavá, takže není do tepla, jak třeba ten oční stín. Spíš mi přijde jako do šeda, takže zase je až moc tmavá na to, že to je prostě brunet. No, nebo brown, tak. Takže odstín tam úplně nesedl. Oční stíny, bohužel, za mě byly asi největším zklamáním. No, jako jo, já se vždycky těším na ty stíny, samozřejmě ráda je testuju. Jsou hodně prášivý, hodně suchý, jako teda bych řekla, všechny ty produkty jsou hodně suchý a prášivý. Ale vidíte, že ty třpitivý stíny tam vůbec neudělaly žádný efekt. Velmi slabá pigmentace, toto je vlastně maximum, co jsem z toho vytáhla, protože tam není nic tmavšího, tady ten nejtmavší stín jsem vrstvila a vlastně nic víc se tam jako neukazovalo. Naštěstí se tam dá použít samozřejmě tuška třeba, že jo, nebo tekutá oční linka a tím si stmavím to oko, ale jinak je to pro ženy, které mají rádi velmi přirozený make-up, jemný líčení, nemají rádi pigmentované barvy a tak, no, takže asi jsem čekala od té paletky na oči víc, no. No a poslední dvě věci. Tu tušku ve fixu jsem teda neskoušela. Já vám ji tady zase svočnu. Ta vypadá jako dobře, takže to si určitě zase ještě vyzkoušíme v jiném videjku. Vidíte tady ty nejtmavší dvě černé čárky. Vypadá pěkně, dělá tenoučký linky. Myslím si, že bude pěkně fungovat, že se s ní bude dobře pracovat. Vypadá to, že je taková
polomatná, ne úplně matná, ale ne ani úplně lesklá. Uvidíme ještě, až to zaschne. Jak se s ní bude pracovat. No a ta druhá tuška na oči, ta klasická Kajalová, vidíte, že funguje, dala se rozmazat, dá se použít do vnitřní vodní linky, ale na to, že je voděodolná, ve vnitřní vodní lince už ji skoro nemám, takže to je ještě druhá věc. No, takže tam určitě nevydrží celý den, bohužel. Těm tenkám, to už jsem vám řekla hodně v průběhu, že se nemusíte bát, že jsou takový spíš méně pigmentovaný, nedělají žádnou krustu na rtech, pohodlný jsou. Tadle vůbec nemám pocit, že by mi vysušovala rty zatím teda, takže tahle vypadá, bych řekla, ještě je lepší než tato. Nebo se mi to zatím tak jako zdá, ale říkám, je to prostě první zkoušení, takže uvidíme časem. A samozřejmě uvidím taky, co výdrž, protože jsem ji ještě nepoužila, netestovala na nic mastného a podobně, jak dlouho jako vydrží, jestli bude dobře držící. No a řasenka dělá pěkný pročesaný efekt, spíš přirozenějšího rázu, neslepuje řasy, nehrudkovatí, ale nedělá takový nějaký wow efekt, který já mám teda radši, že to víc obalí. Řasy jsou pěkně pozvedlý, uvidíme na výdrž, jak se bude obtiskávat drolit, to vám všechno řeknu. Potom posléze. Takže jako dobrý, ale znám řasenky lepší. Takže celkově, když bych to zhrnula, tak co bych já 100% doporučila, je tento make-up. Ta tvářenka je taky fajn, ku podivu nakonec, kterou bych já vůbec teda si nevybrala sama o sobě. No a ty rtěnky možná taky nebudou vůbec špatný, záleží co výdrž, ale jinak jsou fakt velmi komfortní. Takže asi tady ty tři produkty. Zbytek mě úplně nějak neoslovil a ještě teda pak vyzkouším tady tu tekutou tu linku ve fixu. Tak jo, takže dneska už je to úplně všechno. Já vám moc děkuju, že jste se dívali do konce tohoto videa. Určitě mi pište vaše zkušenosti do komentářů z buržoá, co používáte, co máte rádi, jestli z tohohle něco máte doma, prostě cokoliv napíšete. Zase nás to obohatí všechny a já se na to budu moc těšit. Samozřejmě budu ráda za like na video, odběr mého kanálu, to všechno znáte, aby vám neutekla žádná další moje videa a uvidíme se příště u nového videa. Budu se těšit, mějte se krásně a zatím ahoj!